polovina zápasu končí skóre 4-3 otisk versus střely. Předávám slovo mladé štíhlé kolegy. To slovo... Mluvte k věci. Přestávka. 10 minut. Nesmí se kouřit v areálu, ale až za plotem, 20 metrů od plotu. A potom se tady zase sejdem a budu se hrát dál. Tak, zatáhněte oporu jako zvězím.